Tak já první gratuluju. Přejeme hodně zdraví. A kolik je? 30? 35. 35, tak to je nádhera. No to nejde ani do stopky, ani... První otevří. A čteme. Což je další narozeninový, to je teda go. Tohle teplé už konec. Ať už fotbal sleduješ nebo chodí rád, na tebe už není hrát. Děkuju moc. Tak vyšák. Tak aspoň nějaká sranda, ne? No.